Tam v tom křoví se mi zase kapr. Musím tam mít. Dělám to pro Martina. Tyhle Saifi Memorial Hadr to bylo. No to tohle je vůbec jasné. Bruža se jde tyko. Taky stupně zkoukat ty vole. Topím. Tak no. Tak. Nikde nikdo. Zima jak v prdeli. A bruža se jde koupat. Ty mrtko. To kurva. Tady. No. Ale no počkej. Nakládá ty vole ta voda. Tak, a jestli se tam zamotá znova, tak ho píkám. Ty kurva, jestli se takto utrneš, tak je zabiju. Ty mrdáku. Se dávám. Se dič. Kuky, kuky se mrde. Že je velký do prdele. Taková zima tam je. Já ho píchám, zmeřím doma. To mám zůsobný do toho.
Tak, až se podíváme na to, jak ten kluk vypadá. Ty vole. Jsem pičo, to je zima. Tak. Tak. Měříme ho až doma. To ti tady tak cípnu. Tak, zdravím Martina Houfka. A vzpomíš, že jsem taky pro každou prdel. Na mrdáci. Máme hotovo. A to zbalíme, jdu domů, čau.